prase, to je spíčeným, vole, ještě mi mrzne prdel, vole. No prasisko. Už je to vzdávám, tady není nic. Ochu! You are freezing. Mě tady nic není, vole. Jdi do prdele, ty prase spíčený! Kunga, vole. Jak volí na ulaté, to je libový, vole. A ty jde po mně, prasisko, já jsem zabil na ranu, vole. Jak to tady, vole? Jak tady? Jak víš, že mám hlaté, já jsem to prasisko, vole. To bylo úplně libový, vole. Půlku HPček jenom a... A bečing, vole. Pojďte za mnou, podíváme se ještě po tým vklad velkový a tady asi fakt nic není, budeme muset jít někam. Ne, no, já vím, kde to je, já to mám označený a není to daleko od nás. O pár minut na lodi, takže jestli chcete, já vás tam zavedu. A musíš, mám ještě nějaký lektvary? Jo. Já mám dva u sebe. Já mám, co, dva? Nevím, kolik zůstalo truh a potom tím. Ocho, já jsem vyhledl úplně na špičku toho ledovca tady a já nic nevidím, protože mlžísko nebo co, vole. Tak pojďte, tak tam zajedem. Počkej, ještě podívám se po tým vlkadlakovi, já teď nevím už přesně, kde to bylo, kde to viděl ten ušané. Mě to úplně láká, vole, to, já chci vidět ten silver. To by tady dole, ne? Někde to, ten vlkadlak. Tady no, tady to bylo, tady někde musel šmatlat, vole, protože tady je mrtvé ten, vole. Gremlin, vole. Já myslím osobně, že tady bude v noci, jo. Jo, no. Tady bude někde nějak za tebou gremlina. U toho baráku, jo, tady asi, no. Poslední kostlivci. Jasně, teď se zastaví, piču. To je to fakt vymletý úplně, vole. Jedem tam, já vám to ukážu, kde to je. Ty jo. No tak... Samozřejmě. Hej, fakt to není daleko a můžeme ještě želvisko udělat po cestě. Protože jestli tam ta želva bude. Bude. Takže jdem dom? Asi jo. Jdem dom, jdem se nachystat a poberem pár věcí a dáme si chvíli hory a... Sedem na to, já budu ještě program. Já tam crafti další ty poučny na to. No tam musím ty hry ještě dodělat některý. To se dá dohromady, já musím zítra, hlavně mám zítra celodenní úkol dodělat Minecraft, vole, to bude úplně, vole, v piču, to tam je všeho, vole, nastavení. Devátý vlk, co jsem zabil, vole, a prostě žádná trofej, vole. Vlastně nepadají ho teda jenom z těch hvězdičkových. To mi nepadlo z hvězdičkovýho, pravda. No, to je mrtvý, tady to zase podle mě bude až o nějakých 3000 metrů a dál se to spavnovat. Jak máš třeba... Já vím, kde jsou mega hory, kde jsou prostě veliký hory, pojďte, já vás tam zavedu. Tam 100% bude, uvidíte, že jo. Tam to bude úplně melózní. Jdete? No počkej, já na blbou stranu, ale... Je. Vlk, vlk, hoši, vlk, pomoc! Tak ho zabij. Já snažím se, vole, on je dává, vole, busty jak piča, pomoc! Já jsem chcípl. Já jsem zaklepal. A to zabil, dobrý. No tak já bych ho taky dával, já jsem tady motal, jestli jsem mohl naklikat ten štít, vole, a jestli se to soustředí, tak by mě furt klofal, vole. Já... Na to sebou táháš, vole, blití jabka, vole. A maliny. Tak to jsem, vole, blící jabka jsem si udělal před... Tak to jsem pozbíral, vole, všecko, že jo?
Proč mě tam do toho hrabeš zas? Já se tak dívám preventivně, co tam máš za bordele. On má 3 krumpáče s sebou, to není pravda. Ho. A 2 sekery, vole, a palicu, ochu. Tak kdyby jedna došla, tak mám náhradní. A jo, to normálně bliká u té čestky, vole, tady, jak jsou. A pět druhého žrádla má sebou, já to nechápu, vole. Nemůžete, pak nic neponesete, vole. Tak to asi nežere tolik kilo, ne, vole. No, ale žere ti to místo v inventáru, vole. A nebo, vole. Jsi tady? Nejsou, tak já mám dobrodružnou výpravu. Já hlavně jsi si nedal ten zimní koktejl, takže... Zimní koktejl. Očisko! Jak se to jmenuje? Ježiš, já neběhám bez té zaplébou kosti, kurva. Ježíš Maria, vole. To je retard. A mě vyučujete, vole, mě furt poučujete. No tak, vole, jak mě zabili, tak jsem si to zapomněl zapnout. Ale to nemusím zapomínat, vole, mě nepoučujete, že jsem si to zapomněl, vole, blablabla. Myslím, tak jsme teď něco prošli, vole, a minulý, vole, že? No vole, vlk teda ten čert, vole. Čert ti nic neudělá. Je další vlčisko. To je jak s prasetem, že ti nic neudělá dušíku, to bylo pelibový. To bylo úplně nejlepší, co jsem dneska viděl, vole. Jak Mario, vole, jak cupital, vole, já jen půlku a bejtěk a jen vám zas ten vlk, vole, jde. Kde je ten debil, vole? On jde po koňovi, vole, ne? Ne. Po mně jde prasisko, pomoc, hoši, pojďte mě zachránit, vole, pofrem. Duša, ne. Ještě jedno mi břinkni, vole, a rec. Ještě jedno mě brinkni, tak darit, jo? Jo. Pokud je tam nedondu k tomu hrobečku, já zaklepu, vole. Piča, ty skály jsou tak dutý, vole, to něco rozbiješ, ochu, propadne se 100 metrů pod sebe, vole. To je gubebech. I tam se recovere, tam musím jít zpátky. Ochu, tady běhá na Hataniga, vole. Tak já nechci ty, vole, sněžní koktejly, vole, pojezd, vole. Sněžní koktejly, vole. No tak. Na bundisko jste mě sami vysrali udělat, tak vole, musím dělat ty... Kurva, koně má nezabilo strom, vole, to snad není možné. Škodisko, co? Tak jdem na to, pojďte do baráku, už jdem, já se tam vybleju a... opravím a... A jako docela, jako to bliká docela z dálky, ten wishbone. Však proto ti říkám, že jedeme, já ukážu, kde jsou megahory. Jsem našel přesně, kudy se tam dostat. Pojďte, jdeme dom a nalož. No tady bliká, vole. No tak kope, aspoň se to naučíš. Počkej, pojďte se mnou. Já nevím, co mám dělat. Ježiš, tak tady bude jenom jaké spíčené pokladné, vole, zas. Jo. A nic jiného nenadeš, ale. A to mám vidět, kde to bliká víc, jo? Jo, tam a kde to, no, a jsi na správném místě, tak tam začni kopat, vole. Jo, tak tady bude jenom ten. To bude ta. Tady bude ta. Čestka no, jenom. Druhá, no. Nic jiného těch minus není, jo. No lidička, ty vole. Vidíš, Turku, kdybych chodil jak ty s tím vypnutým, vole? S tím, teď tady jdu studnu, vole, tady bude prameň, vole. A šel by bylo truhlu, vole, ve které ještě větší hovno, vole. No to uvidím, jo, vole, ty poklady. To je k ničemu, ty prachy, vole. Jediné, to je ten trpaslík dobré, tak na ten, vole, na čepicu. Že nic 150 kg navíc. Jak to tam věci úplně k hovnu. Na čepicu je dobré. Má slušný teplý čepice, že není zima. No tu jsem si měl vzít na sebe na vlka.
A tady to je ta truhla, vole. Já jsem si říkal, co to je, vole. Ježiš, ty hovno v tým, vole. To jsem tady strávil úplně zbytečně, vole. To zabiju, vole. O kuku nechal rozglábený všechny dveře, vole, po cestě, to stavení. To není pravda, já jsem to přeskakoval, vole. Aha, a dveře od baráku co, vole? To Dušan. Aha. Ten tady zaklepal naposled, vole. Celý běh už to nic nedělá, ty čerti vůbec. To je dobře. Dřív mě to zabíjelo na ranu, vole. To byly dobrý časy. Jak teďka mi dává všechno ostatní. Zajdu pro pivo a vychcat se, opravím se. A berem loděnku. Já tady nevyskočím bez energie, protože tady někdo udělal rant lagovat. Otevři sklepisko, já se rupu, jak to tam vytunil. Otevři sklepisko. Jak to vypadá, máš nějaký ty čarodějný lektvary ještě? Já musím nechat uvařit, musím se pro mě vypnout. Mám tři. Muškát. To, a co to koštuje? Ty pičo, to čtyři věci, ale nic nepamatovat, vole.